Vyberte nejhezčí akci prosince ve Zlaté helmě Senkor a hlasujte do příštího pátku na hokejka.cz. Číslo 1. Karlovarský Petr Koblasa a jeho úžasná souhra s Jiřím Černochem a Martinem Kohoutem. Číslo 2. Úprk libereckého rychlíku se jménem Marek Zachár. Číslo 3 a zákrok mladoboleslavského bruslařského fantoma Gašpera Krošelje. Číslo 4 a soličko, které na obranu Tukovic zahrál kladenský Brady Austin. Číslo 5 a souhra, po níž padla kometa do sítě Karlových Varů s milimetrovou přihrávkou Petra Hoduka. Číslo 6 a zeď, kterou proti pardubickému Látnaovi vystavěl vítkovický brankář Miroslav Svoboda. Vyberte nejhezčí akci prosince ve Zlaté helmě Senkor a hlasujte do příštího pátku na hokejka.cz. 1. Souhra Petr Koblasa. 2. Marek Zachar a jeho rychlá akce. 3. Zákrok Gašpera Krošelje. 4. Solo Bradyho Austina. 5. Souhra a Petr Holík. No a 6. Zákrok Miroslava Svobody.